Ahojte lidi, tady je další video na mém kanále. A pokud je takový divný hlas, tak to je kvůli tomu, že mám prostě angínu. Já jsem zapomněl to slovo, ty vogo. Ach jo. Taky jsem měl včera ještě teplotu, takže tak. No možná ji mám i tečka, ale prostě vy jakož vám právě to možná necítím. No uvidíme. Dneska hrajem na SGčkách, poprvé, wow. Protože jsem měl pána, no to je jedno. A budeme hrát Pillar of Fame. Půjdu po Titan, protože těhotný mám takže a to se nedělá. Tak něco. Jdem potom, ale protože nechtěl jsem dívat. Vidíte, opačná logika. Zde staví. OK, ono je připravený můj meč. Jdu sem. Nice. A jelikož moje poslední videa z Survivalu neměla zase takový úspěch, tak už Survival asi nebudu vydávat, ale pokud budete mít velký zájem, takže aspoň 3 komentáře nebo lajky prostě pod nima. A sakra. Tak to možná obnovím, ten svět pořád mám. Teď se mi s ním snadně nastalo. Poslední dobou jsem hrál na mém druhém světě, který mám kreativ. Možná jsem se tam trošku pohrával s vidrama a vartama a s těmi jsem prostě dělal nejsilnější postavu, třeba s enchantem. 250 jako sharpness, takže jenom možná, samozřejmě, jenom možná. Pokud by se někdo slyšel křupání náhodou, tak to bude tím, že si tady dávám oříšky v arašídu. Jo. Jestli srandu, ok. Což je úplně prostě to vymyslel Bůh. Kámo, budeme dal jenom svartu. OK. Chybím ti? Tak. Kámo. Pojď. Tak. Ale kámo, musíš jít takhle na blízko. A jít prostě. Yes! Dobrý. Tady musíš jít ještě o jeden blok výš. A tady takhle. Tak něco. A tady takhle skočit. Ne. Tady jsem se dostal jenom 3krát. A z toho 2krát jsem takhle musel jít na už. Ok, tak nic. Aspoň jsem do diblika. Mám to tady píšu do chatu.
Možná některý hodně bystří si všimli, že mám nový skin. A plus, že mám nový jméno v Minecraftu, což jste asi nemohli ani všimnout. Teďka kvůli tomu já jsem to přejmenoval, že jo, přes Minecraft, a to jinak nejde. Jakože Minecraft, jakože stránku na internetu. Normálně, ještě ten gamey, který jsem měl na Survival Games, já jsem měl 23 000 gemů. Teďka vám můžu ukázat, mám na 0 ofy. A když ho napíšete do komentářů, jaký je jaká je vaše nejoblíbenější hra na Hypixelu. Co je QA za hodnost? Aha, ok. Quality typu jak že kontroluje kvalitu té hry, ok. Tohle týpek hodně lenivě, to tyhle trvalo tolik dní. Že tady je hodně dlouho. Hello there, ne! Daj něco. Taky já za něm hello there. A to bylo samo. Okay, jak se máš? I understand it now. Já už tomu rozumím. Jump, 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 jump. Tak to rozumím. Okay. Můj skin vypadá takový prostě červeno, zlato, oranžovo, bílej blob. To jsem mi docela chtěl úplně. Mám teďka i Instagram a TikTok. Na TikToku se jmenuji Pavel a podržítko pro, podržítko king. A na Instagramu se jmenuji Pavel nebo počkej. Pavo podržítko .official. Protože Pavo podržítko .official nešlo z nějakého důvodu. I když ho i nikdo jiný na Instagram nemá, takže prostě nechápu. Jo, já jsem si mrtvý. Už tady mluvím, když vlastně nic nedělám. Že byl bych rád, kdybyste nám dali to, i když třeba se moc spousty dávat nebudu. Popravdě Instagram mám hlavně kvůli tomu, že chci, aby se viděl, jestli se rekerují nějaký event, abych na to mohl připojit. To by může boostovat s odběratelema trošku, takže snad jo.
Ahojky. Jak se máš? Hello there. Co to bylo? Kdo na mě udělal sebevraždu? What the hell? Viděli jste to, to byla plná sebevražda, doslova. Co s tím chtěl dokázat? Zabít se ještě víc? Teda nestaví teda. Vypadá to, že tady ty hře jsou pruty úplně zakázaný, protože jsem ještě nikdy neměl prut. Tak. OK, tady je docela vypětá situace. Ty jdeš dolů. Proč jsem skočí? Další hra GG. Tak, jdeme to. Teď to bude dost prvě pro mě poslední kolo, takže jdeme na to. Chci vykobě jaká strašně bolí, když polikám. To je hrozný. Pěkně. Čo na to, abych vypadnul? Ne, mi to bylo taky, ok. Tak, tady to bude asi konec tady toho videa a ahoj.